Z mojí zkušenosti má vztah k pořádku určitou souvislost s pocitem kontroly a řádu. Řád může být zdravý a přirozený nebo také může vycházet z traumatu, ze strachu a potřeby mít všechno a všechny pod kontrolou. Někteří lidé si neumějí uklidit v sobě, nemají hranice, nemají pod kontrolou své strachy, úzkosti a obavy a nemají boží řád a proto potřebují mít pod kontrolou své okolí. Jedním z projevů kontroly může být až nezdravý smysl pro pořádek, který tito lidé uplatňují nejen sami v sobě, ale také na svých blízkých a zejména pak na dětech. Mám takový dojem, že já sama jsem vyrůstala v prostředí, kde byla uplatňována kontrola o něco víc, než bych uvítala a potřebovala. Moji rodiče se časem velmi změnili a jsou to není moc fajn lidé, ale když byli mladí, tak byl jeden voják a druhý vyšetřovatel z povolání, a tak se jejich smysl pro řád a pořádek také odrážel v nárocích na domácí prostředí a jeho údržbu. V té době naprosto běžný a normální jev. Nebylo to jen o pořádku, ale o kontrole všeobecně. Měla jsem někdy pocit, že jsem stále pod dozorem a neuměla jsem vůbec komunikovat své potřeby. Emoce se zametaly pod koberec a já jsem cítila stále přítomné napětí, které provázelo celé moje období dětství i dospívání. Nutno říci, že jsem byla dost přecitlivělá a v té době nikdo neměl čas zabývat mojí náročnou povahou. Rodiče tvrdě pracovali, aby nám zajistili dobrý životní standard i potřebná vzdělání. Mojí reakcí na tento životní styl byla spoura. Jakmile jsem se odstěhovala z domova v 18 letech, rebelovala jsem proti jakémukoliv způsobu pořádku a kontroly. Moje spoura proti kontrole byl chaotický a neuspořádaný život, lehké drogy a nepořádek. Pamatuji si na ty pocity, kdy jsem díky nahromaděnému nepořádku pocitovala velkou úlevu, uvolnění a pocit svobody. Byla jsem zvyklá uklízet jen kvůli ostatním. Čím větší nepořádek, tím větší pocit, že si mohu dělat, co chci. Byl to kus rebela ve mně, který potřeboval spouru proti autoritám. Byl to chaos, který se bouřil proti kontrole a narušování mého soukromí a hranic. Nikdy jsem nechápala, proč musím dělat některé věci bez vysvětlení, prostě jen proto, že se to řeklo. Dlouhá léta jsem měla problém s udržováním pořádku. Naučila jsem se to, až když z mého života odešel partner, který pořádek vyžadoval. Vyžadoval ho i po mojí dceři, která díky tlaku nebyla schopná nikdy dokončit úklid. Jakmile jsme zůstali sami, dcera si po několika měsících začala uklízet sama od sebe pravidelně a každý týden. Zpočátku potřebovala několik měsíců na to, abych jí dovolila žít v totálním nepořádku, od dveří se nedalo ani dojít k posteli pochopila jsem, že jí nemám do toho vstupovat a přestala se jí úplně napomínat a až jsem přijala, že má ve svém pokoji smetiště, ona sama přišla s tím, že vyhodila dvě třetiny věcí do popelnice a není si sama od sebe každý týden pokojík uklidí úplně dočista. Pár dnů v týdnu má větší nebo menší nepořádek a pár dnů úplný pořádek. Já jsem si také zvykla, že mi přestalo tolik vadit uklízení a když mám náladu, dělám to i s chutí a láskou pro sebe a pro nás. Když člověk nemusí, tak zákonitě změní přístup. Pokud máte problém se svými dětmi zrovna s tímto tématem, tak doporučuji nejdřív si udělat pořádek ve vlastním životě. A tím nemyslím uklidit jen dům, ale spíš mít pořádek ve vlastních vztazích, emocích a obecně ve svém osobním životě pak se váš pořádek vnitru začne odrážet všude kolem. Je to ověřená zkušenost, že když netlačíte, tak jde vše jaksi samo. Tak klidně napište do komentářů, jak to máte vy doma a jestli k tématu také máte co říct, budu se těšit na vaše názory a zkušenosti. Krásný den všem.